Jednoduchý, hezký a úhledný komoran s titaniovými střenkama, framelockem. Zajímavý je, že k tomu vlastně k luxusní verzi střenek vybrali relativně obyčejnou nerezovku. Oni občas používají nějaký ten nějakou tu zvláštní ocel podobnou D2 nebo přímo D2. Tady je to nějaký chromolibden, klasická nerezovka, podobná aus 8. Tomuhle úhlednému zavíráku se to asi i hodí. Bude dobře nerezován, rozdíl třeba od té D2. Je to opravdu takový decentní EDC.